Vítám u rozhovoru hlavní organizátory tohoto turnaje, paní Šimonovou, ředitelku Focusu Vysočina a pana Drobného, hlavního manažera Easy Cupu. Já bych se vás zeptal, jak zatím hodnotíte dosavadní průběh tohoto turnaje. Já musím říct, že jsem hrozně spokojená, protože přijelo spoustu týmů, všichni si tady dobře zahráli, měli jsme krásný počasí, nikomu se nic vážného nestalo a bylo vidět, že si to všichni užívali, že z té hry měli radost a během dětského dnu přišlo. Já neumím odhadnout to číslo, ale řekla bych, že velký počet, kolem 500 dětí z Pelhřimova, přišel celý Pelhřimov, takže zatím jsem velmi spokojená. Tak kdy vlastně vůbec vznikla tato myšlenka zorganizovat Easy Cup přímo v Pelhřimově? Tak Easy Cup v Pelhřimově, myšlenka vznikla v Praze v roce 2012, kdy se naposledy konal Easy Cup jako takový, pořádal ho spolupracující organizace Focus Praha. Byl to 17. ročník, takže se dneska bavíme o 18. ročníku tady v Pelhřimově. Říkám, ta myšlenka vznikla na trase na slavnostní vyhlášení, kdy Jarda Kerouš, jeden z fotbalistů a taky spoluorganizátorů, se natkl myšlenkou zorganizovat Easy Cup tady. Od té doby vlastně 2 roky na tomto projektu pracujeme. Doplním ještě tím, že my letos slavíme 30 let Focusu Vysočina, tak jsme si říkali, že to nechceme oslavit sami a že bychom to chtěli oslavit s lidmi, kteří podobně pracují jako my, kteří jsou nebo mají nějaké zkušenosti s duševním onemocněním. Tak jsme si říkali, že ten fotbal je asi nejlepší příležitost, tak proto tady Easy Cup v Pelhřimově. Super, tak jo, děkuju vám a se daří. Děkuji vám.